Takže dobrý den, já vás vítám u třetího vysílání online, tedy živého vysílání ze Dne otevřených dveří Gymnázia a střední odborné školy v Přelouči. První 2 dny jsme se porozhlíželi po budově teoretického vyučování. Dnes se nacházíme trochu někde jinde. A kde? To už vám řekne ředitel naší školy, pan inženýr Miroslav Pavlata. Dobrý den. Dobrý den. Tak já jsem velice rád, že vás můžu přivítat i já na dnešním dni otevřených dveří. Jak říkal kolega moderátor, tak nacházíme se v budově praktického vyučování. No a co se týče této budovy praktického vyučování, tak dneska si ji tady určitě společně všichni projdeme. No ale jak jsem se zmiňoval už v pátek, když jsme měli úvodní vstup, tak jsem se zmiňoval o tom, že budova praktického vyučování projde výraznou proměnou a že se v blízké době budeme stěhovat do nových zrekonstruovaných prostor. No a asi bychom si o tom mohli málo říct. Dobře. Tak já jsem se zmiňoval o tom, že Pardubický kraj bude v následujících 2 letech investovat do gymnázia a střední odborné školy a konkrétně do budovy praktického vyučování přibližně částku 22 milionů korun. Ta investice by celá měla být zakončena v roce 2022, kdy v září roku 2022 bychom měli opustit prostory, které vám budeme dneska ukazovat, a měli bychom se přestěhovat do nově zrekonstruovaných prostor budovy, která se nachází v sousedství té budovy, ve které se teď momentálně nacházíme. No ale co nás čeká určitě příští rok, a to bude výrazná investice, a to je investice ve výši přibližně 2,2 milionů korun. Ta investice bude v této budově především do počítačového vybavení, kdy bychom měli investovat tyto peníze hlavně do nákupu velkoformátových tiskáren, grafických tabletů, počítačů a tak dále. Ale co já vím, tak to nejsou jediné novinky, které dnes pro nás máte, protože dnes se také něco schvalovalo. Ano, tak jak jsem sliboval už také v pátek, tak dnes zasedala Rada Pardubického kraje a Rada Pardubického kraje schvalovala žádost naší školy o to, abychom mohli v příštím školním roce nabízet 2 nové obory maturitní, a to maturitní obor fotograf a maturitní obor poligrafie. No a jak myslíte, že to dopadlo? Já bych si typl, že to dopadlo dobře. Ano, takže usnesením Rady Pardubického kraje dnešním dnem vlastně to nabylo a budeme tento obor moct od příštího roku nabízet. Tak to je skvělá zpráva. Jsme velice rádi. No a jak to tedy bude potom s počty přijatých uchazečů? Tak, co se týče těch maturitních oborů, tak budeme nabízet teda 3 maturitní obory. Budeme nabízet maturitní obor fotograf, což je teda ta novinka. Ten maturitní obor fotograf tam počítáme s tím, že budeme přijímat půl třídy, což bude 16 žáků. Co se týče stávajícího oboru reprodukční grafik pro média, tak tam máme v plánu přijímat 1,5 třídy, což je přibližně 42 žáků. No a co se týče nového maturitního oboru poligrafie, tak tam počítáme s tím, že budeme přijímat 1 třídu, a to je 30 žáků. Tak já vám děkuji velice za vyčerpávající odpovědi. A teď se už budeme podívat do jedné z učeben. Tak. Dobrý den. Dobrý den. Tak my se teďka nacházíme, pardon, ještě tady si přejdu. Tak my se teď nacházíme v učebně odboru praktického vyučování oboru, tedy reprodukční grafik pro média. Jsou zde se mnou kolegyně Dušana Blehová a Kateřina Rajmová. Dobrý den. Dobrý den. Tak já bych se vás hned, paní Blehová, zeptal na to, co se vlastně v oboru reprodukční grafik pro média učí. Reprodukční grafik pro média je kreativní obor, kde se učí grafická příprava tiskovin, typografie a přetisková příprava. V teoretické části se žáci učí hlavně poligrafickou výrobu, přetiskovou přípravu, design tiskovin a počítačovou grafiku. Tyto předměty jsou potom i u maturitní závěrečné zkoušky. Děkuji. A co konkrétně se v rámci praktické výuky vyučuje? Tak tady vlastně si za 3 roky projdou všemi grafickými, dá se říct, programy od firmy Adobe, hlavně Illustrator, Photoshop a i InDesign, kde třeba je i ta sazba, na kterou teď máte záběr, sazba novin, časopisů a podobně.
Vlastně tím si tady projdou od základu až po rozšíření znalostí vlastně v těch programech a zároveň teda ta kreativita a ty typografické a grafické pravidla při tvorbě návrhů a podobně. A kde se absolventi mohou uplatnit po absolvování studia? Tak, absolventi vlastně po absolvování maturitní zkoušky se můžou uplatnit jako grafici v reklamních agenturách, v DTP studiích, ve tiskárnách, v fotografických studiích a napadá tě ještě něco? Případně v obalové technice nebo při výrobě reklamy též. Jaká je spolupráce školy a polygrafických firm? Naše škola dlouhodobě spolupracuje s významnými polygrafickými firmami, jako jsou obchodní tiskárny v Kolíně, Label Design nebo Grafoform. Takže s těmito velice rádi spolupracujeme. Pomáhá nám to vlastně při uplatnění žáků, potom v praxi, případně absolventů na trhu práce, pak umístění na trhu práce. Když jsme u té praxe, tak jak vlastně probíhá ta praktická zkouška, ta praktická maturita? Tak, praktická maturita probíhá 2 dny po 7 hodinách, kdy vlastně mají zadaný úkol neboli téma, kde mají různý úkoly na to téma, vypracovat v těch všech programech, co se vlastně tady za ty 3 roky naučili. Takže tam mají jak sazbu, tak tam mají i vektorový program, kde navrhují třeba příklad logo, pak ve Photoshopu úprava fotografií a zpracování těch fotografií a to vlastně mají celý zabalený do toho tématu. Je to hodnocení bodově a na základě těch bodů pak jsou výsledky té maturitní praktické části. Takže asi takhle. A když naši žáci absolvují a chtějí ještě pokračovat dál v studiu, mají nějaké možnosti? Ano, po úspěšné maturitě žáci pokračují v návazném studiu na vyšších odborných školách a vysokých odborných školách grafického designu a polygrafie v Pardubice. Tak, já děkuji. No a myslím, že bychom se měli podívat tedy dál na to do ateliéru. Tak se mějte pěkně, zatím nashledanou. Nashledanou. No já ještě, než dojdeme do samotného ateliéru, tak určitě bych chtěl říct, že pokud máte nějaké další otázky ke studiu, tak určitě můžete psát do komentářů. Kolegové vám určitě rádi odpoví. Tak, zakoukáme. Dobrý den. Dobrý den. Tady už se můžeme vidět s kolegyní Kateřinou Klapkovou. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Tak já bych se vás zeptal v první řadě, kdybyste nám mohla představit ten obor fotograf, který je tady zmiňoval pan ředitel, a kdybyste nám mohla říct, v čem se liší ten obor od oboru reprodukční grafik pro média. Tak, ty obory v podstatě mají nějaký svůj společenskovědní základ, takže mají stejné předměty, jako je právě třeba anglický jazyk, jako jediný vyučovací jazyk těchto 2 oborů. Pak určitě matematika, čeština, běžný vlastně společenskovědní základ, s tím, že společné mají také to, že žáci prochází vlastně takovou základní výtvarnou průpravou, takže se učí dějiny umění a kultury, které vlastně společně procházíme už od 2. ročníku, vlastně od pravěku až po současnost. Snažíme se věnovat i učení, nebo snažíme se učit i povědomí o současném umění, takže ve 4. ročníku končí vlastně studium dějin umění současností. Dále pak mají vlastně společný předmět počítačová grafika, protože nám přijde důležité, aby fotograf vlastně byl schopný tvořit si nějaké základní tiskoviny, jako jsou katalogy, případně letáky a podobně, aby uměl aplikovat vlastně fotografii na tiskoviny, případně využívat schopnosti grafického designéra, takže jsou to 2 předměty, které mají společné. Nicméně odborné předměty ostatní už se liší u fotografa od reprodukčního grafika pro média, a to především právě tím zaměřením, kdy u fotografa se zaměřujeme teda především na fotografické techniky, případně optiku, technické vybavení, jako jsou fotoaparáty, druhy světel a podobně, takže tam už je to rozdílné. Samozřejmě i odborný výcvik,
oboru fotograf je rozdílný, takže spočívá především v řešení nějakých standardních fotografických situací. Co všechno budou muset žáci vlastně zvládnout? Co všechno je náplní toho oboru fotograf? Tak, mezi ty vlastně disciplíny, které by měly zvládnout, určitě v základě patří nějaké správné nastavení zrcadlovky, tady profesionálního fotoaparátu, s čímž myslím hlavně nastavení expozice, takže se učí, jak správně exponovat fotografii za určitých světelných podmínek. A samozřejmě se neučí pouze pracovat vlastně s dneska moderním vybavením, ale věnujeme se i historickým technikám fotografie, mezi které si sami žáci vyzkouší, patří třeba daguerreotypie nebo cyanotype, což je vlastně modrotisk, můžeme znát právě z potisku látek, takovými typickými modrými motivy. Takže určitě se budeme věnovat i těm chemickým postupům zhotovování fotografie. Nicméně ty analogové postupy už jsou dneska historické, takže součástí toho studia bude určitě i zpracování digitální fotografie, a to už od pořízení snímku až vlastně pro nějakou profesionální postprodukci. A mezi ty disciplíny, mezi ty základní fotografické situace může třeba patřit focení portrétu, který můžeme fotit tady v ateliéru, ale i třeba focení právě produktových fotografií, kdy teda u toho produktu, což je jedna z hlavních disciplín reklamní fotografie, se budou třeba učit, jak správně vyfotit předmět tak, aby nevytvářel třeba skleněný předmět odlesky, což je jedna z těch těžších disciplín. S tím, že vlastně mezi ty další disciplíny může třeba patřit i focení krajiny, focení reportáže, obecně dokumentární fotografie, případně právě focení s technikou v ateliéru. A jaké bude uplatnění absolventů? Tak, uplatnění absolventů je celkem široké. V první řadě můžou pokračovat dále vlastně na vysokou školu, a s tím, že ta škola pravděpodobně teda by měla být podobného zaměření, takže spíše nějaké umělecké výtvarné obory. Proto taky věnujeme velký čas právě tomu tomu výtvarnému základu, aby byli připraveni na ty přijímací zkoušky talentové, kde součástí bývá třeba i přehled nějakých dějin umění. S tím, že samozřejmě krom studia na vysoké škole to uplatnění je široké, hlavně teda v tom využití té fotografie, kdy ty studenti buď můžou sami na živnostenský list se věnovat určitému profilu, který si tady zvolí, ať už je to svatební fotografie, portrétní fotografie nebo ta reportáž, ale stejně tak nemusí pracovat teda na živnostenský list a můžou najít uplatnění v nějakém studiu, kde se třeba budou věnovat právě té produktové nebo reklamní fotografii. Takže to uplatnění určitě je široké. Jo, děkuji moc. No a my se budeme podívat dál, protože samozřejmě ještě jsme si říkali, že budeme mít další obor, a tím je tedy polygrafie. Určitě. Takže pojďme se podívat do další místnosti a vy nám zatím můžete říct a okomentovat trochu, co je na stěnách tady na chodbě. Tak tady na stěnách můžeme vidět právě třeba tady zrovna takové fotografie z toho ateliéru, které teda ještě neprošly tou postprodukcí, tudíž vidíte, že nejsou později zpracované právě v těch grafických programech. Nicméně je na nich vidět, že si určitě v ateliéru užijeme spoustu legrace. Tady můžeme nahlídnout do jedné z učeben počítačové grafiky na odborném výcviku, kdy teda tady vidíte, že samozřejmě těch počítačů je zde 8, takže skupiny těch žáků na odborném výcviku jsou právě menší a to dává velkou výhodu vyučujícím právě k tomu, aby se mohli jednotlivě věnovat problémům těch daných žáků s tím třeba daným programem. Zhruba 8 až 10 studentů v jedné skupině. To je docela komorní atmosféra, ano, myslím, že je docela dobré. Ano, dává to právě velkou možnost té korekci té práce a učitel nebo ten daný vedoucí té učebny má možnost vlastně korigovat s každým individuálně ty jejich problémy. To je velká výhoda. Díky, tak se pojďme ještě podívat dál tedy do chodbu. Tak, tady můžete i vidět další ukázky, jako třeba právě fotomontáže, které teda jsou od žáků oboru reprodukční grafik pro média a reprodukční grafik.
S tím, že teda samozřejmě s Photoshopem se nebudou učit pouze lidé na oboru fotograf, ale setkají se s tímto programem určitě i reprodukční grafici, 3letý i 4letý obor reprodukční grafik pro média. Tak, my se pomalu blížíme k učebně dokončovacího zpracování, kde teda nás seznámí kolegyně s novým oborem polygrafie. Tak já Ondro. zaťukám, zjistím, zda tam někdo je. Je. Dobrý den. Dobrý den. Tak, tady už tady čekají na nás kolegyně Veronika Rosulková a Eva Croft. Dobrý den. A já bych se vás rovnou, paní Rosulková, zeptal, mohla byste představit ten obor polygrafie? Určitě. Tak jedná se o 4letý maturitní obor, který je zakončený maturitní zkouškou. A do tohoto oboru se dělají vlastně přijímací zkoušky, pokud by to uchazeče zajímalo. Ty přijímací zkoušky jsou z českého jazyka a z matematiky, to znamená ty všeobecné, které vlastně vytváří společnost CERMAT. A jinak ten maturitní obor je zakončený maturitní zkouškou, která se skládá nejenom z těch odborných předmětů, ale i z těch předmětů všeobecně vzdělávacích. To znamená, i při výuce je vlastně na ně kladen poměrně velký důraz. Mezi ty nejdůležitější všeobecně vzdělávací předměty patří samozřejmě český jazyk, matematika, angličtina, ale také rozšířená výuka chemie nebo informační a komunikační technologie. Z čehož je teda patrné, že se jedná o takový technicky založený obor. A v čem je ten obor jiný oproti třeba právě oboru polygrafie, respektive reprodukční grafik pro média? Ten obor reprodukční grafik pro média je obor, který vlastně je založený hlavně na předtiskové přípravě. To znamená, že žáci se učí tu grafiku a zpracování v grafických programech a vytváří tu předtiskovou přípravu samotnou, kdežto ten obor polygrafie má širší zaměření a je to čistě teoretický obor, který je doplněný vlastně řadou praktických cvičení. Kdežto ten obor reprodukční grafik pro média je sice obor teoretický, ale zároveň vlastně má i praktickou část, praktickou výuku a tam se ty žáci učí hlavně v těch grafických programech. No a my díky tomu, že vlastně nemáme jakoby tu úplně praktickou výuku, ale máme ji v rámci té výuky teoretické, tak potom můžeme s těmi žáky probírat daleko širší škálu vlastně informací a mají potom větší množství těch znalostí a dovedností. Jinak teda ten obor polygrafie sčítá nejenom samotnou polygrafii jako takovou, ale žáci se zde učí i odborné kreslení nebo technické kreslení. V tom technickém kreslení vlastně vytváří technické výkresy a učí se je číst. V odborném kreslení mají studium kresby jako takové, takže to není jenom technický obor, ale je to i obor částečně výtvarně zaměřený. A také se zde zabýváme i studiem ekonomiky a učí se vlastně i o třeba cenových kalkulacích, o zpracování nabídek nebo kontrolu kvality mají. Takže opravdu je to obor, který je široce zaměřený. No a mají zde jeden stěžejný předmět, nejenom teda ten. A ten se jmenuje technologie materiálů, o kterém tady bude mluvit kolegyně Croft. Děkuji, Verčo. Já bych teda ráda tady zmínila důležitý a stěžejní pro nás předmět, a to je technologie materiálu, ve které je schovaná jak rozšířená výuka chemie, tak třeba například i polygrafických materiálů. Ukázku učebnic, které vlastně používáme pro výuku, je třeba tady ta moderní polygrafie. Nicméně žáci tohoto oboru budou vlastně chemie, je bude provázet již od prvního ročníku až samozřejmě do toho 4. maturitního ročníku. Není to teda, jak už říkala kolegyně, čistě teoretická výuka, budeme mít i takzvané blokové laboratoře, kde žáci v naší polygrafické dílně si budou moct vyzkoušet třeba výrobu papíru nebo třeba i galvanické pokojování hlubotiskových válců. Děkuji. A jaké bude tedy uplatnění absolventů? Tak jak už jsem zmiňovala, vzhledem k tomu, že ta studijní oblast je opravdu široká, tak i to uplatnění tomu odpovídá. A naši absolventi se potom uplatní nejenom v nějaké výrobní sféře toho podniku, ale také třeba ve sféře obchodní nebo ekonomické, případně technologickém odvětví té polygrafické výroby.
Mohou pracovat jak v polygrafických podnicích samotných, tak třeba i v nakladatelstvích, vydavatelstvích, grafických agenturách, reklamních agenturách, případně v DTP studiu, kde, kdybych měla zmínit konkrétní pozice, tak se uplatní na pozici třeba technologa polygrafické výroby, nebo mohou zastávat funkci obchodního zástupce, případně kontrolora kvality, a nebo samozřejmě mohou pracovat taky na pozici operátora předtiskové přípravy třeba v DTP studiu. Takže to využití je opravdu tady široké. Děkuji a budu moc naši absolventi navázat po absolvování té naší školy na nějaké škole vyšší typu? Určitě ano. Poblíž Přelouče se totiž nachází Univerzita Pardubice, která má fakultu chemicko-technologickou s katedrou polygrafie a fotofyziky, kde naši žáci můžou nastoupit ke studiu jak bakalářského, pak následně magisterského a pokud budou chtít, tak samozřejmě i doktorandského studia. A velkou výhodou pro naše žáky je to, že máme tady rozšířenou výuku chemie a právě ta polygrafie, která se studuje na fakultě chemicko-technologické, má hlavní základ v té chemii a úspěšnost tedy našich žáků díky tomuhle rozšířenému studiu chemie by mělo být naprosto perfektní, takže si myslím, že to uplatnění i v oboru vyššího vzdělání by mělo být velmi dobré. Dobře, děkuji. Tak a my se budeme podívat za kolegyní Rajmovou, která nám ukáže nějaké praktické prostředky. Dobrý den ještě jednou. Teď se tady nacházíme v učebně vlastně dokončovacího zpracování. Tady zrovna máme velkoformátový plotr, kde vlastně se pak naše návrhy řežou na folie i na žehlovací folie, což je nažehlovací folie na textil, kde se tady vlastně vyřízne a pak se tady na nažehlovacím lisu nažehlí přímo na konkrétní materiál. Máme tady vlastně tričko, kde teda zmíním naší vlastně soutěž, protože to je pro soutěž, co pořádá naše škola, hledáme mladého grafika. Tématem je Země v roce 2050 a vlastně soutěž ještě stále probíhá. Uzávěrka přihlášek je do 30. listopadu a odevzdávání prací je do 16. prosince a vyhlášení výsledků je pak po novém roce přelom leden-únor. Takže jestli ještě máte chuť, čas, tak se můžete naší soutěže vlastně zúčastnit. Informace naleznete na našich stránkách webových a tím bych to dneska asi už uzavřela a popřála hezký den. Naschledanou. Děkujeme také. Naschledanou a my se tedy s vámi dnes rozloučíme, jsme na konci tedy naší prohlídky s tím, že ještě ale nejsme u konce úplně, protože čeká nás další den otevřených dveří zítra. Zítra budeme zde, to znamená zase v budově praktického vyučování a potom ještě ve středu se půjdeme podívat po Přelouči a po okolí tedy naší školy. Takže děkujeme, že jste s námi byli dnes, že jste se dívali, případně i ptali, pokud vás něco zajímalo a zítra se těšíme tedy zase na viděnou, shledanou. Takže my všichni tady, kolegyně, se s vámi loučíme. Děkujeme, se krásně. Naschledanou.